Dobrý den, mně se podařilo tady v Praze chytit Zdenka Pernicu, který je z Brna, ze slušných lidí. Nedávno o slušných lidích se o něm mluvilo v souvislosti s kauzou napadení ze strany cizinců v Brně, který se dostaneme. Ale pro lidi, kteří vlastně o slušných lidech nic nevědí, bych Zdenka poprosil, jestli by mohl říct v podstatě, co jsou slušní lidé, zač, o co vám tak nějak jakoby v Brně jde, co děláte. Tak, dobrý den. Slušní lidé jsou vlastně protiváha brněnského žít Brno. A Brně nám nejvíc vadí sluníčkářská klika, jako jsou žít Brno, Zelení, Topka a Piráti. Jo, vadí nám jejich experimenty, které v Brně dělají. A pan primátor je vlastně kryje a dělá si svůj biznis. Co se vám třeba povedlo jakoby za akce proti nim v Brně? Tak jako taková největší akce, která se nám povedla, tak bylo, že jsme zabránili v Brně v Zábrdovicích. Měla vzniknout klinika, která je v Praze, pražská klinika. Tak tam chtěli vlastně Holan s Anderem prosadit takovou brněnskou kliniku, myslím, že chlázní, které tam teďka jsou. A měla tam být tady úřední adresa, kde by se tady tihle lidi vlastně efektivně nastěhovali. A oni by se tím dostali jakoby do zastupitelstva obecního. Tak to se nám povedlo naštěstí rozbít a pak už to tak nějak generovalo ti slušní lidé. A vlastně jsme v Brně až na pár výjimek největší opozice. Takže vy se budete teď taky snažit do komunální voleb jít? To je náš cíl, dostat se v listopadu do brněnských komunálních voleb. Kolik třeba je slušných lidí v Brně? Ta vaše členská, to jádro, jakoby vaše... Tak příznivců máme hodně, tam jich máme fakt dost. A jinak jsme vlastně vedení takový uši, jo, co všechno většinou kamarádi, že jo, kteří si věří, jo, a nepustí k sobě nikoho jako zvenku. Mě tak napadá, že vlastně bude potřeba teda asi kampaň, ta něco bude stát, kde se ženete peníze, to bude asi hodně peněz. Tak nějaké sponzory máme a jinak platíme příspěvky ze svých vlastně peněz od toho začátku. A teď bych se chtěl dostat tomu hlavnímu vlastně té kauze, která proběhla v prosinci. Vlastně jednalo se o to napadení klubu Karibik. Bylo to i v televizi, bylo to skoro ve všech médiích a bylo kolem toho hodně nesmyslů. Vy jste se k tomu vyjadřovali, to vaše video na Facebooku má skoro 400 000 zhlédnutí, takže je věc, že to lidi zajímalo. Já to ještě jenom připomenu, co se tam teda stalo oficiálně. V podstatě mělo dojít k potyčce mezi 4 cizinci, přičemž někteří tady už nějaký čas žijí, někteří zase tak dlouho ne. A v podstatě došlo potyčce mezi vašimi nějakými sympatizanty. No, vlastně měli jsme to z první ruky, tady tohle. Protože jeden vlastně z těch napadených, co byl pobodán, tak byl vlastně členem slušných lidí. A proto se to k nám dostalo, měli jsme to z první ruky a jako první jsme tady tohle uveřejnili. A nejvíc jsme se tomu věnovali, protože jsme věděli, jo, jak to vlastně jak to celý bylo. Jaká je teda teď aktuální situace, jak to vypadá? Tak ti tři útočníci jsou vlastně vyšetřovaní na svobodě. Jednomu hrozí, myslím, až někde říkali, až 10 let vězení. A čeká se na soud. Je vlastně divný, že člověk, který ve městě vytáhne nůž, pobodá dva lidi a pořeže a je vyšetřován na svobodě. Jak to teda bylo s tou, to vlastně vadilo těm kritikům, některým to vadilo nejvíc, že vlastně vy jste zmínili v tom videu, že jeden z těch tří měl mít adresu nebo by měl být ubytován vlastně v Kostelci nad Černými lesy, což je teda záchytný centrum pro azylanty. Takže některý kritici se k tomu vyjadřovali, že to vůbec není pravda. Můžeš tomu teda něco říct? No, pravda je taková, že útočníci byli tři, policie zadržela po půlce 4, asi někde měli nějakého kamaráda, zadržela 4. No, tři obvinění teda, tak ti jsou, dva jsou z Brna, žijí tam už delší dobu a jeden má doručovací adresu v Kostelci nad Orlicí v uprchlickém zařízení. Protože ten Kostelec vlastně řekl, že on tam od nich není, takže což mohli mít pravdu, že on tam jako fyzicky nebydlí. On tam fyzicky nebydlí, ale má tam doručovací adresu, jo, což je pravda. My jsme si to vůbec nevymýšleli nic takového. Nevím, proč bychom si to měli nevymýšleli. Takže policie to prostě teď dál vyšetřuje a ten případ běží.
Ano. Nevadím? V pohodě. Tak to asi bylo všechno. Já teda Zdeňkovi děkuju za takový krátký komentář k aktuální situaci a ať to v Brně žije. Jo, díky. Díky.